Pověsti, legendy, dumavá zamyšlení a dávné příběhy kouzelných míst na jih od Křemelné, Otavy a Lužnice. Kleť, kamenný hrad. Byly, jsou a budou siločáry nesvětla kolem člověka, dokud svět otáčením poběží. Na způsob ledas, jaký projevy berou, někdy skrze nespoutanost sklonů člověčích, které k ubližování, okrádání a ožebračování nikdy daleko nemají. Někdy neuspořádanou divokostí koutů přírodních, jindy zase snahou krásu uhlazenou k rozcuchání přivést. Nespoutanost rozcuchaného na vrcholu hory Kleť se starodávný vladyka Hrozen snažil ke skrocení učesat. Hrad kamenný tam za účelem tím přímo na vrcholu postavit nechal. S dcerou Krasavou si tam žili. Do krásné mladé dámy se vyloupla. A protože si Hrozen čas najít uměl, když se ještě batolila a potřeby její zaslechnout dovedl, i když se jí už křivky do přitažlivosti ženské zaoblovat začaly, za dobře spolu vycházení měli. Pohromadě zůstávali často po tabuli večerní u stolu sedět a rozprávění do dlouha natahovali slibostí. Tak i zimního večera jednoho seděli společně v komnatě hodovní. Zkušený posluchač představu asi má, u čeho si hradní obyvatelé v čase zimním asi tak posedět mohli. U krbu plápolajícího. A protože žádný krb kamenných hradů nikdy nehořel dost na to, aby se bez pohybu jen tak sedět mohlo, nezbylo, než ještě choulení k posezení u krbu přidat. A jak se tak masopust blížil, vidina rejů veselých ve vzduchu, náhle, kde se vzal, tu se vylíhl, jakýsi loutnu třímající bard, minesengr, nebo trubadůr by se povědět dalo. V místnosti stál. Hrozenův dotaz do překvape naladěný, kdeže se tam bere, zanikl ve zvučných tónech akordů loutnových a písně, kterou spustil. Prokvítá mě na
Rasava tvář po usmáním na chvilku ozdobila, protože ten popěvek jí něco k připomenutí posunul. Maminku přeci. Pak jí ale čelo do zakrabacena. Píseň tu trochu jinak znala. Ach, můj milý Pane Bože, jinak to být nemůže. Měj se dobře, mínečko, měj se moje srdiečko. Co se to ale ve tváři trubadurově kroutí, když krasava tuhle vzpomínku prospěvovat začíná? Že by nechutě vrásy? A co to skřípe? Struna? Všichni zírají. A loutně struna praskla. Prasknutím loutna dokvíliva, pak na zem a v černého hada se obrátila. Hrozen hned na nohách. Hluboké křeslo, bukové ve stylu čistě gotickém, do odskočení. Těžký kožich medvěda kleťského jedním mocným hrudí vypnutím a loktu roztažením na zem. A okamžitě meč. Jeden a půl ruční s čepelí pěkně do ostra tasil. Však prázdno najednou. Nebyl Bart, nebyl had, jen zapraskalo v krbu jiskřivě, plamen do vysoka a do hodovního sálu hradu Kleťského se oblak černého kouře vevalil. Hrozen meč do pochvy, oblak vyvětrali a do kožešin zpátky. Co to tu za raracha stálo? Ticho prolomil vladyka. Ještě že z pána Boha připomněla, to je vždycky tvrz nejpevnější. Dceru kolem ramen vděčně objal, až se na kožešinách srsti s čísnutím propletly. Přešel čas, všelijak se pozapomnělo a nastal sklonek léta. V lesích se stromy kácely, kmeny odvětvovaly, odkorňovalo se. Z nenadání uprostřed příprav na zimu přinesli na hradní nádvoří raněného mladíka. Krasavě padl do oka. Ale protože byl v mrákotách po zásahu stromiskem, nemohla nic jiného, než zatím o něj pečovat. Měl vak. Jednoho dne se neudržela a do vaku nahlédla, protože ani ona nebyla dokonalá a občas ženským slabostem, jako je zvědavost, podlehnout dovedla. A hrůzo neobcházej! Ve vaku neberou oči šalbu? No ano, ta loutna a místo jedné struny napnutý ten černý had. V tom tam byl hrozen. V ruce tentokrát ne meč, ale jen pohrabáč, protože zrovna rošt pucoval. A že gotické pohrabáče byly asi třikrát těžší, než jak dneska bývá, tak to stačilo k tomu, aby raněný simulant rychle srostl. A hned na to s doznívajícím skřekem, krkavčí píseň na dobrou noc připomínajícím, zmizel zase v kdoví ve kterém kotlišti. Přešlo období,
i povolily konečně sněhy vysoké, na kleti se potůčky jarních, zurčivých struh rozlily. A když všichni k pučení jarnímu stišením, mláďata v doupatech a peleších, dřevorubci do lesů zpátky, lesníci počítání k letošním přírůstkům si srovnat, když tom, odkud si nahlasito, hlahol poplašný, skoro jako k ohni, rudly černé zvěře kolem hradu srocování berou, černá se přemnožila, kanci i bachyně, bukové hvozdy buchtováním rozrývají. Nejen mladé stromky, ale i mláďata hynou, ale hodně. Kdo má nohy, dosedel a nalov, ven do bučin hustých. Nikdo vlastně pořádně nevěděl, odkud ta zvěst rozšíření nabrala, ale s takovou naléhavostí zněla, že neuposlechnout se nikdo neodvážil. Vystupoval ale tou dobou na kleťský vrchol po Vapské stezce jakýsi poutník skápí. Pohyboval se tam už nějaký čas, několikrát už byl i na hrad pozván k rozmluvám duchovním. A právě ve chvíli tohoto podivně zběsilého loveckého výjezdu on, na rozdíl ode všech, do hradu zamířil. Rumraj ustál. Rozvahu zachoval. V hodovní síni nikdo. Při odchodu otočení z krasaviny komnaty šramot mu ucho zašimral. Při otevřít dveře dámské ložnice se osmělil a dobře udělal. Protože výjev, který do oka mu padl, nenechal ho jen tak mlčky postávat. No ty tady nacvičuješ jakou pavanu? Zeptal se výlupka v hazuce lovecké z černé kozlí kůže dojemna vyčiněné. V přikrčeném hřbetu kočičím zrovna se plíživě blížil, nebo možná spíš plíživě plížil, pod postel krasavinu a z kapsy mu čouháním vytrčovali posluchači již dobře známé struny. Pod pelestí je natahnutím upevnit chtěl, aby tak prodloužené spáry siločar nesvětla trvale i ve spánku působení brát mohly. Jen počkej, já ti zatopím, tohle znamení ti vonět nebude. Pokračoval poutník v kápi a z rukávu svého roucha prostý dřevěný kříž vytasil. Rerch se zděsil, že je do třetice dobrého i zlého prozrazen. Znamení mu zavonilo hodně, ale opravdu hodně málo. I vypráví kmotra pověst, že už přesně neví, proč se v příštím okamžiknutí vše takovým seběhnutím zbrklo. Možná to poutník přehnal, ten kříž by stačil mnohem menší, možná ne tak nastojato. Prostě a jednoduše, Raracha to tak naplnilo zlovstekem čirým, že nevyčmudnul, nevysyčel, ani nevyčernal, ale rovnou do tříštiva se rozprskl, třasknul vsteky, popraskal takovou silou, že z hradu na kleti kámen na kameni nezůstal. Zdi hradu se na všechny strany rozlétly a do nejroztodivnějších míst vrchu Kleckého se po zarážení zabořili. Dodnes si může zbytky hrozenského hradu rozprášené po vrcholu hory vandrovník prohlédnout a bude-li neuspěchaně naslouchat,
může zaslechnout i lehounký nápěv krasaviny písně. Tak vida, co pověst přinesla, jako rumpálem vytáhla kouzlo z hloubky studny mouder. Z meziřádek staré, dobré knih. A téma? Být světlem ostatním je spojeno s občasnou nelibostí těch ve tmě. Prostě a jednoduše schrnuto do veršované říkačky. Kdo se k dobru tíhnout snaží, jako kdyby síru smažil, když louč ve tmě zasvítí, pavouka tím rozlítí. A ještě nějaké inspirování, ještě jiné propojení pověsti o hradu s knihou knih, které je možné na kleti nasát. Jiná cesta, než svítit ostatním, ale není. Snaha vladyky Hrozena byla z dobré vůle. Inu stále je co navštěvovat a stále je o čem přemýšlet.